Jste se stejně jako my, jestli jste se stejně jako my těšili na konšery, který tady oni závodil Václav Pech, tak bohužel nebude, protože Jirka Jírovec má nějaké zdravotní problémy a bohužel se účastnit nemůže. Krásné auto, sympatická posádka z Brna, z Brněcka. Ti, co sledují okruhy, určitě dobře znají.